porážku proti Třebíči bude hodnotit centr třetí liny Miroslav Juda. Mirku, čím to, že jsme dneska tady nevyhráli? Co byla ta hlavní příčina, kromě jednoho střeleného gólu pouze? Tak my se na ten gól hrozně nadřem a pak se necháme dát takový laxní góly, plně zbytečně, a stojí nás to pak zápasy. Zdalo se mi, že vaše lajna patřila celý zápas k těm lepším, tak viděl jsi to podobně, nebo jak se ti hrálo? Tak těžko říct, no to musí říct jako někdo, kdo to vidí z vrchu, ale se snažíme dělat svoji práci, bruslit, napadat, lítat tam, jakoby, co máme dělat, no. Ale bohužel nevychází to, no. Vlastně tahle spoluhra je de facto od začátku sezony, tak vyhovíte si s klukama? Jo, tak od začátku sezóny už uběhla nějaká doba, takže už jsme si na to zvykli, víme, kdo co bude dělat a je to dobrý. Dnešní derby, zdalo se mi, že první třetina ani druhá nám úplně nevyšla, až ta třetí. Bylo vidět takové trošku menší zlepšení, souhlasíš? Určitě souhlasím, nevím, jestli jsme se báli, nebo prostě nám odskakovali puky, nedávali jsme přihrávky na hokejky, bylo to, nevím, ostuda skoro až. Tři porážky v řadě, už by to chtělo doma vyhrát, teď Sokolov, protože tabulka je hodně vyrovnaná nahoře a prvních šest půjde do play-off přímo. V sobotu pro nás bude hodně těžký zápas, musíme se na to dobře připravit a urvat tři body, nic jiného není. Takže opět nasadit monterky a makat třeba jako tu třetí třetinu tady. Tak jak říkáš. Dobrá, díky moc. Tak.